Nejdříve vyberte stupeň inkontinence a požadovaný počet měsíců, aby se mohly načíst limity úhrad. Limity úhrad se dle zvoleného stupně inkontinence a počtu měsíců zobrazí dole. Nyní vyhledejte první inkontinenční pomůcku podle názvu a vyberte ji kliknutím. Po výběru se automaticky vyplní SUKL kód a počet kusů v balení. Zadejte požadovaný počet balení. Cena a celkový počet kusů se zobrazí pod produktem a vše se započte do celkového výpočtu. Nyní vyhledejte druhou inkontinenční pomůcku, postup je naprosto stejný. Po zadání počtu balení ihned uvidíte, zda je kombinace možná nebo zda překračuje nějaký limit. V našem případě je překročen jak finanční limit, tak kusový limit. Bude tedy potřeba snížit počty balení. Počty balení změňte dle potřeby. Nyní vidíme, že finanční limit je v pořádku, ale stále překračujeme kusový limit. Bude tedy potřeba balení u produktů ještě snížit tak, aby byly dodrženy oba limity úhrad. Nyní splňujeme oba limity úhrad a tato kombinace je tedy možná. Teď už jen stačí si zapsat SUKL kód a finální počet balení. Nezapomeňte, že pro každou inkontinenční pomůcku je potřeba vystavit zvlášť zdravotní poukaz. Zdravotní poukazy si můžete vystavit sami na našich stránkách, kliknutím na tlačítko Generovat poukaz. Tyto poukazy pak stačí předat vašemu lékaři k ověření a následně originály potvrzených poukazů odeslat k nám. Adresa a další odkazy, jak postupovat, naleznete v popisku videa.